Dobré ráno všem, zdravím vás u dalšího videa. To, co jste před chvilkou viděli, tak to byla moje snídaně, kterou jsem dojet. Teď si tady dávám ještě kafe. A řekl jsem si, že vám zdokumentuju celý jeden svůj den v karanténě. Já teď půjdu vyřizovat nějaký maily a hned potom půjdu připravovat věci kolem vydání nového klipu, který vychází už zítra 2. Dneska je 1. dubna. Zítra v 6 hodin to vychází, ale vy, co koukáte na to video, já nepředpokládám, že bych to vydal dřív, tak ten klip už je nejspíš venku, to znamená, že v popisku budete mít odkaz na ten klip, běžte se na ní mrknout. A já teď jdu připravovat teasery, který budeme zítra v 6 hodin s tím vydáním toho klipu vypouštět na Instagram a na Facebook. Tak, teasery jsou hotový, maily jsou vyřízený a teď jdeme vařit oběd. Dneska, dnešní meníčko je hovězí vývar. Jako nápoj v dnešní meníčku je samahán. Kafe číslo 4, 5, 6, nevím, už to nepočítám. Ale každopádně před 15 minutama se spustil odpočet premiéry. Což vy, co teď koukáte na to video, tak už jste pravděpodobně tu premiéru zastihli. Pokud ne, tak samozřejmě na ten klip koukněte, to už jsem zmiňoval na začátku. Ale teď jsme to celý spustili, akorát jsem nahrál příspěvek, že premiéra je online. Věřím, že vás ten klip nadchne tolik, jako nadchnul mě, protože já když jsem ho viděl poprvý, tak jsem měl husinu až tam dole. Víte, jak se to říká, ale byl jsem z něj úplně nadšenej. Věřím, že vy budete taky. A už se strašně těším, až uslyšíte i celý album. Protože je to dlouho, co jsme na něm začali pracovat. Vlastně jsme začali někdy koncem léta 2018, což znamená, že už jako rok a půl třeba na něm pracujeme, což je pěkná doba. Takže to bude taková úleva, až to uslyšíte konečně a uvidíme váš feedback a tak. Tím pádem je pro dnešek hotovo. A já teď si půjdu zacvičit, protože se snažím držet nějak režim. I přesto, že jsem v karanténě, tak obden cvičím, sice jenom s vlastní váhou, ale i to se počítá. Tak jo. Trénink za mnou, vysprchováno a jenom jsem se vám chtěl ještě pochlubit s tím, jak mám šikovnou maminku, protože já mám jenom jednorázový roušky doma a ona mi poslala dneska poštou takovýhle krásný roušky hned po tom, co uplyne 14 dní a můžeme ven s Natálkou, tak jsem se chtěl jenom pochlubit, jakou mám šikovnou maminku, protože já šít neumím a proto jsem byl odkázaný na ty svoje jednorázový. Tak jo! Já si myslím, že to tady ukončím, protože je 7 hodin, nebo už je po 7, asi půl 8. Den je u konce a jediný co, tak já teď půjdu něco rychlého kuchtit k večeři, pustíme si nějaký seriál, nějaký film a tamhle už se hlásí. Ještě jednou připomínám, nezapomeňte se podívat na nový klip, dole v popisku najdete odkaz a já se budu těšit u dalších videí. Mějte se fajn. Čau!